Já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A pojďme se dneska podívat na vztahy a lásku. Tak připomínám, že výklad se najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Není určen pro každého. Tak jdeme na to. Tak. Máme tady kartu posledního soudu. Máme tady kartu spravedlnosti. Máme tady kartu věž. Wow, to jsou tři karty velké arkány. Signifikantní větší věce. Jo, než se do toho opřeme, uvidíme. Máme tady kartu slunce. Další karta velké arkány. Eso holí. A stařena holí. Tak, spodní balíčková karta je sedmička pohárů. Tak, dobře. Tak, jedna, dva, tři, čtyři karty velké arkány. Máme tady kartu usmíření. Máme tady kartu vztah z minulého života. To může být ten pravý pravá. Rozhovor dvou srdcí. Zasloužíte si lásku. Karty asi nejdou vidět. Tak chci, aby ty karty šly vidět, tak uděláme to třeba takhle. Tak. Tak jdeme na to. Máme tady hodně karet a velké arkány. A jako první karta, to je poslední soud. Já chci říct, že karta poslední soud je hodně zásadní. Je hodně zásadní. A protože doslova i ten název jakoby napovídá, a většinou mám s ním i zkušenosti v osobních výkladech, že karta poslední soud je jakoby v aktuálním momentu něco ve vašem životě je skutečně naposledy. A ono se to už nebude opakovat. A prostřední karta máme kartu spravedlnosti a ta se týká výrazně vztahu a karta věž. A věci, které, řekněme, startuje určitý uragán a podle této vlny se dějí zásadní věci ve vašem životě. A pak tady máme sedmičku poháru, moji mystickou a kartu je to takový, Je to hodně taková jako divoká karta. A když přijde jakoby na celý ten balíček tarotu. Protože máme tady 11, 11, 7, 1. A tak, co se tady v podstatě děje? Já tady totiž cítím dvě věce. A ta jedna věc, která tady je, že máme tady kartu posledního soudu a karty spravedlnosti. To je jedna část. To znamená, že tato část se týká, řekněme, toho, kdo se na výklad dívá. A já to řeknu takhle. Poslední soud označuje něco jakoby posledního. A karta spravedlnosti reprezentuje vztahy.
To, co já cítím, je jedna věc, že vy jste tady mohli mít hodně zkušeností v rámci romantických vztahů. Hodně zkušeností v rámci jakýchkoliv jiných vztahů. A to zejména opravdu už od vašeho dospívání. Nicméně ta karta spravedlnosti víceméně opravdu ukazuje na vztahy jakoby muž a žena. A to, co je tady hodně cítěno, je, že vy jste v podstatě neměli, řekněme, úplně pevné základy v rámci těchto vztahů. Jo, většinou s tou kartou věže ukazuje se, že málo kdy ty vztahy dopadly tak, jak byste si představovali, a nebo že by ta osoba vstoupila do té role, do které jakoby vstoupit měla. Když to řeknu fakt jako na plné obrátky, tak já tady necítím, že jste měli kdy opravdu štěstí na správné nebo kompatibilní partnery. A většinou ty vztahy opravdu dopadly jakoby fiaskem, kdy znovu jste nějakým způsobem singles a znovu nějakým způsobem stojíte opět a na svých nohách. Nicméně, karta Poslední soud ohlašuje, že ty zkoušky v rámci těchto vztahů, jo, které málo kdy opravdu dopadly stabilně, nebo málo kdy dopadly tak, jak byste si přáli, a tak toto je poslední dynamika, nebo poslední, řekněme, konání v rámci a celého vašeho dosavadního milostného života. A jak říkám, karta Posledního soudu je fakt jako definitivní. Takže cokoliv jste doteď zaznamenali v rámci milostných vztahů, a můžete si opravdu jako říct, a že v podstatě vás to opravdu vyčerpalo, unavilo a jako byste už zvykli nějakým způsobem stát na svých vlastních nohách, protože ty vztahy vás opravdu hodněkrát za ten život zkoušely. A karta Posledního soudu označuje jakoby konec, jo, nebo ukončení této situace. Co je ale hodně zajímavé, je jedna věc. Vy tady totiž máte díky kartě Posledního soudu a tím, že je to ukončení, je to jakoby zavřená, tohle není kapitola, to je zavření opravdu jedné specifické knihy vašeho života. Jo, karta Poslední soud, to je finito grande. A tam se potom otevírá nová kapitola. Jo, protože tak, jak jste zvyklí doposud, nebo jak jste byli doposud zvyklí sbírat ty zkušenosti v rámci svých romantických osobních vztahů, tak jste dokončili tento cyklus. Jo? Dokončili jste tento cyklus. A já můžu opravdu s čistým svědomím říct, že jste nikdy nepotkávali, řekněme, kompatibilní partnery a proto to nikdy nevycházelo. Nikdy. Nicméně, vy tady máte v podstatě vztah z minulého života, to může být ten pravý, a spodní balíčkovou kartu máte sedmičku poháru. Co to znamená? Znamená to, že vy, vaše skutečná jakoby životní láska po kartě Posledního soudu reprezentuje, že vaše životní láska je někdo, s kým jste byli v minulém životě neskutečně šťastný. Pozor, já chci upozornit, že to není vztah karmický, ale je to vztah, kdy duše tohodle člověka a duše vaše se znají z minulého života. Toto není karmický vztah. Karmické vztahy jste měli doposud. A proto se mohli opravdu přetahovat docela dost často partnery, kteří ve své podstatě ty vztahy vám vždycky jakoby i na tom konci něco dali. Jo, proto tady máme i tu kartu, věž, jakoby nikdy to nemělo nějaký jakoby pevný základ, nebo nikdy ty vztahy neměly vydržet nebo fungovat. Proč? Protože vy jste tady potřebovali načerpat
specifické zkušenosti. A láska vašeho života, s touhle láskou vašeho života jste v minulém životě byli partneři. Dokonce cítím, že jste byli i manželé. A rozuměli jste si opravdu velice hodně. Milovali jste se velice silně. Já cítím, že tady vás ale rozdělila a smrt jednoho z vás. Smrt jednoho z vás, protože tady výrazně opravdu cítím, jsme mladí, jsme perspektivní, ale vás rozdělila smrt. A byli jste opravdu mladí, to znamená, že jste nemohli spolu zestárnout. Nemohli jste prostě spolu zestárnout. Tady cítím, že smrt v tom minulém životě zasáhla jednoho z vás velice nečekaně a velice brzy. To znamená, že jeden z vás dvou zůstal v podstatě sám, protože já nevím, jak to vysvětlit. Vy jste se v minulém životě poznali s touhle osobou. A to byla vaše skutečná opravdová láska. Skutečná opravdová láska. Ale tím, že tam jde opravdu cítit, že vás rozdělila smrt nebo nemoc, který byl opravdu předčasný a vy jste byli velice mladí, že jste nemohli rozvíjet a ten váš vztah ani ty zkušenosti jakoby vzájemně, tak ten, který odešel v tom minulém životě a v podstatě na druhý břeh, tak jeden z vás dvou zůstal sám. A samozřejmě, že ten, který zůstal sám, chtěl nahradit to, co v podstatě měl s tím partnerem, protože nechtěl zůstat ten člověk sám. Ale nikdy v tom minulém životě, jo, i když se ten člověk znovu jakoby provdal, jo, nebo oženil, a v podstatě se nikdy s tím partnerem nerozuměl a ten člověk si vždycky prostě uvědomoval, já s tím partnerem v podstatě jsem, jakoby mám ho rád, ale tohle není ta moje láska mého života. Jo? Tam není prostě to spojení, jako jsem měl s tím partnerem, který mi odešel z toho života. A tak si ten jeden z vás dvou opravdu uvědomoval, že v podstatě nechce jakoby zemřít sám. Jo? A že je lepší být opravdu s někým, než prostě prožít to v té samotě a jakoby žít v tom smutku a potom partnerovi, který odešel. A v současném životě, jo, ten, který v podstatě byl v tomto konkrétním životě, ten z toho páru, který se bál být opravdu sám, nechtěl umírat sám a chtěl zkusit opravdu najít tu lásku, i když to v podstatě v tom minulém životě bylo nemožné, tak ten právě měl nejvíc lekcí v rámci těchto vztahů. Jo, protože neměl problém přitáhnout jakoby partnera. Ale nikdy od toho partnera ten člověk nemůže říct, od těch vztahů ten člověk mi skutečně rozuměl. Jo, vždycky to byly jakoby vztahy, které vám dodávaly na chvíli pocit, nejsem sám, může to být lepší. Jo, ale v podstatě nikdy to nekopírovalo nějaké skutečné prostě napojení, jo, nebo že byste si řekli, ano, já tomu člověku prostě vidím do duše a ten člověk vidí do duše mě. Jo, jako se to měli s tím partnerem, který bohužel odešel velice předčasně. A tady, vlastně tady tato osoba měla strašně hodně jakoby lekcí právě v těch romantických a milostných vztazích. Jo, protože a když se na to podíváme hlouběji, tak vy jste si s těmito muži nebo s těmito ženami nikdy prostě nerozuměli. Ale bylo to v podstatě jakoby trauma té duše, jakoby nechci být sám. Nechci být prostě jakoby sám. Jo, a tak jste se strašně snažili, aby ty vztahy nějak jako fungovaly nebo zrcadlily to, kým jakoby jste a po čem vy toužíte. Ale je to jako kdyby toto spojení, které vy jste měli, jako kdyby to nikdo jiný nedokázal tak nahradit a v podstatě zrcadlet, protože toto
Ten člověk, který odešel, byl vaše skutečná opravdová láska, ze kterým jste to spojení měli abnormálně neskutečné, prostě mezi nebem a zemím. Jak emoční, spirituální, mentální. Jo, jste byli fakt jako propojeni. A já chci říct jednu věc, že vlastně tady tato úroveň vašeho života s tím posledním soudem končí, a protože tady ta osoba, která předčasně zemřela v tom životě, tak tenhle člověk nebo ta duše tohohle člověka v podstatě vám bude vstupovat do života. Jo, do života. A vy můžete mít znovu, může to být to, že vy se nesetkáte, řekněme, mladí, ale vy se setkáte, řekněme, o něco vyzrálejší nebo o něco prostě starší. Jo? A to je důvod, aby, to je v podstatě nějaký význam nebo důvod, aby vy jste se v podstatě potkali s těmi zkušenostmi, které jste měli poznat, protože i ta osoba, která vám bude vstupovat do života, ze kterým se znáte prostě z toho minulého života a byla to vaše největší láska, prostě jediná v podstatě, jo, vašeho života, protože i když jste se potom pokoušeli jakoby znovu oženit, znovu prostě vdávat, a tak i když ten partner jakoby byl OK pro vás, tak to nebylo ono. Jo, protože vy jste si potom fakt jako hluboce uvědomovali, že s tím partnerem jste v podstatě, že nechcete být sám. Jo, protože už vás ten milovaný člověk jeho neprovází. Jo, a vy jste chtěli prostě pokračovat a žít dále. Jo, i přes to všechno, co se stalo. A tahle osoba taky si prošla určitou delší dobu, řekněme, v izolaci nebo v samotě. Protože jak vy jste měli, řekněme, hodně vztahů, kde, když to řeknu fakt na rovinu, já neříkám, že jste se přetvarovali nebo že jste předstírali. Vy jste se snažili, aby to fungovalo. Ale v podstatě jakoby ten hlubší důvod, proč s těmito muži nebo ženami jste byli, je v podstatě, že jste nechtěli zůstávat sami. Jo? A ten muž nebo ta žena, která vám teprve bude vstupovat do vašeho života, měla to samé, protože ta vaše osoba, ze kterou vy se máte potkat, abyste znovu, řekněme, začali tam, kde jste skončili, ale tentokrát prostě mnohem později v tom životě. To znamená, že je tam prostě starší věk, jo? Budete prostě v jiném věku, než když vás ta smrt prostě rozdělila. A co se v podstatě bude dít, je to, že u tohohle muže nebo té ženy, tak ten muž nebo ta žena taky hodně cítila v podstatě chlad v těch vztazích. Ten člověk se nedokázal, nebo ten muž nebo ta žena se nikdy nedokázala skutečně napojit. A všichni ti partneři nebo ty partnerky této osobě to vyčítali, že z něho cítí, že tam není ta láska, že ten muž nebo ta žena je strašně prostě jakoby odpojená. Měli tam vždycky pochybnosti, když přijde na to, jestli ten člověk v tom vztahu skutečně je nebo není. A vždycky se ten člověk potom choval jakoby velice chladně, protože tyto partneři mu vždycky jakoby aktivovali určitou úzkost, protože ho tlačili prostě miluj mě. Jo, ty mě nemáš rád, miluj mě, ty tady pořád nejsi, proč jsi tak prostě odpojenej? Jo, ten člověk tomu sám nerozuměl, jo, proč se nedokáže jakoby napojit, proč to tam tak nemá? A mohl opravdu těm partnerkám silně ublížet, jo, protože oni od něho tu lásku chtěli, jo, ale on jim nemohl to dát. On jim to prostě nemohl dát, protože to tam neměl. A snažil se pochopit, proč to tam nejde. A čím víc ty partnerky, nebo ti partneři, jakoby inklinovali k tomu, k té citové úrovně, on se nedokázal prostě napojit a jemu to způsoboval úzkost nebo paralýzu. Jo? Ale většinou ty vztahy se taky rozpadávali, protože ten člověk se nedokázal napojit na tu ženu nebo na toho muže. Nezávisle, jak dobré to mohlo třeba být. Nebo že by si to ta třeba žena nezasloužila. Ale prostě to nedokázal. Nedokázal to z toho důvodu, že ten člověk je slíbený vám. Protože vy dva jste se prostě milovali.
A to spojení bylo fakt jako neuvěřitelné. Na všech prostě úrovních. A vy toho člověka s tím posledním soudem poznáte. A tím, že je to opravdu fakt jako velké, máte tam 1, 2, 3, 4 karty, velké arkány a spodní balíčkovou kartu máte 7 pohárů, tak je to velké, protože vy dostanete strašně hodně signálů a znamení, že ten člověk bude vstupovat do vašeho života. A bude jich přesně 7. Jo, dostanete 7 znamení, které se stanou ve vašem životě, než ten člověk přijde zpátky do vašeho života, protože těch 7 věcí se musí stát, jo, aby tam byl restart do vašeho života. Aby tam nebylo nic, opravdu nic, jo, z těch prostředí nebo z těch vlivů, aby to mohlo narušovat jakkoliv a vaše vnímání, vidění, jo, abyste na toho člověka byli prostě jakoby připraveni. Těch 7 věcí se bude týkat a těch 7 věcí se bude týkat různých situací ve vašem životě. Protože jednou z těch věcí bude například to, že všechny těch 7 věcí nebo i 7 třeba problémů v tom životě, tak se aktivují ty oblasti. Jo, vyloženě se aktivují ty oblasti, protože tyto věci, těch 7 věcí, se najednou začne hýbat. Jo? Začne to být trošku chaotické, ale začne se to hýbat. V jedné té situaci, vy tady můžete opravdu, řekněme, mít určité osobní vítězství. Jo? Protože je to jako kdyby karmicky se něco vrátilo jakoby odesílateli a vy v tom vycházeli jakoby vítězně. Jo, pak tady může být to, že je tam změna nějakého prostředí nebo bydlení, jo, nebo něco, co vás rozpohybuje dopředu, jo, protože těch 7 věcí v současném okamžiku můžou být takové jako stagnantní, problematické, jo, kdy vy potřebujete mít úplně kompletně čistou hlavu, aby vy jste se přiblížili, aby ten program byl vysloveně opravdu jako nulový. Takže vy uvidíte v 7 věcech, řekněme 7, prostě uvidíte 7 zázraků ve svém životě, jo, které budou reprezentovat si o kousíček blíž. Jo, všude tam, kde vaše energie je stagnantní, negativní, nebo špatně naprogramovaná, tak ta věc, řekněme, se posune, aby ta věc vás neobtěžovala. Jo, takže, jak říkám, 7 věcí se, nebo 7 věcí uvidíte ve svém životě, které se aktivují k dořešení, k progresu, nebo i k vidění určitých, řekněme, pravd, aby vy jste tam nemuseli mít ty energie, ty myšlenky. A až se stane těchto 7 věcí, tak vy, on vám vstoupí, nebo ona vám vstoupí do života. A pojďme si teda říct, pro koho ten výklad je. Já když vidím to jádro, já chci nejradši říct, že to je prostě pro životní 11. Ale pojďme si říct pár věcí. Může to být opravdu pro životní 11, ale může to být i pro lidi, kteří se narodili ve dvojkové dny. To znamená 2., 11., 29. A pro lidi, a kteří jsou i samozřejmě životní 11, nebo mistrovská 11, nebo mistrovská 22, nebo kteří jste se třeba narodili 22. A ta osoba bude mít prostě výrazné 7. Jo, buď bude mít prostě 7 někde v datu narození, jo, ať už je to ročník, ať už je to měsíc nebo den, nebo to bude životní 7. Proto těch 7 věcí, nebo 7, řekněme, zázraků, nebo aktivace, nebo progresu, vy uvidíte, než tenhle člověk vstoupí do vašeho života. To se prostě musí dít. Jo, to, co tam prostě vy máte jakoby postaveno, musí být prostě v tom programu úplně anulováno, aby tam nebyly ty energie, abyste mohli být připraveni na toho člověka. Jo, protože on vám do toho života po těch 7 věcech skutečně vstoupí. A je to láska vašeho života.
a máte pokračovat tam, kde jste skončili. Jo? Proto ten člověk měl hodně lekcí ve svých osobních vztazích, kde mohl těm partnerkám třeba fakt i ubližovat, protože je nedokázal milovat. Protože těm partnerkám se mohl zdát ten člověk extrémně chladný. Jo? A nedokázal prostě něco předstírat. A většinou ty vztahy skončily a byl on ten viník. Vy naopak jste chtěli ty vztahy, aby fungovaly. Jo? Ale prostě z určité části jste ty vztahy jako udržovali. Právě proto, aby jste nebyli sami. Jo? A tím, že vy jste v tom minulém životě byli strašně opravdu mladinký a prostě vás ta smrt hodně jako rozdělila v podstatě. A tak je to proto, abyste v podstatě mohli být teď a tady, jo, až se budete teprve poznávat, abyste byli moudří, jo, a abyste v podstatě mohli žít spolu až do konce. Protože tahle možnost vám samozřejmě byla vzata. Jo, ale to už tady nemůžeme prostě ovlivnit. Jo, takže proto je fakt ta indikace, že toho člověka fakt neznáte. Karta poslední soud je aktuální energie. Jo, musí se vám dít opravdu 7 věcí a pak přijde vlastně ten člověk do vašeho života. Jo, a vy budete fakt jako neskutečný pár, protože vy rozpoznáte hned. Jo, vy rozpoznáte hned. I ten člověk to rozpozná, protože ten člověk má jako extrémní problém se opravdu zamilovat a napojit. A on to prostě pozná ve vás, protože pro něj nebude těžké se do vás zamilovat a najednou i otevřít vlastně tu zranitelnost, jo, i tu duši prostě, jo, a vy také. Protože vy se budete s tímhle člověkem fakt cítit jako kompletní a to napojení mezi váma dvěma, vy pak potom si uvědomíte, žádný jiný třeba chlap mi takhle nerozuměl, jak on, nebo jak ona. Jo, vždycky jsem ty chlapy musela nějak jako navigovat, nebo jim říkat, jo, nebo něco takového. Ten chlap přesně ví, jak uvažuji, přesně ví, co chce a prostě vidí do mě jako do zrcadla. Jo, takže tady budete mít opravdu jako krásnou možnost v podstatě napojit se na něco, a co v podstatě bylo v životě minulém, ale nebylo prostě mezi váma dokončeno. To znamená, že až jakoby na nějaký určitý věk máte spolu zestárnout. Tak. A to byl dnešní výklad. Indikace jsme si řekli, pro koho by výklad mohl být. A já doufám, že si najdete, kteří to měli slyšet.